Ale myslím si, že vy všichni jste zodpovědní, dospělí a hodní. A že si uvědomujete, o co jde. Nicméně je tu velká skupina lidí, kterou nepřesvědčím ani já, ani nikdo jiný. Nechtějí se podřídit. Nechtějí dodržovat opatření. Provozují stále i přes zákaz otevřené hospody a restaurace a chodí tam. Chodí ven bez respirátorů, chodí s rouškou pod nosem mezi lidmi. V dopravních prostředcích. Neuvěřitelné. Nebo úplně bez roušky. A navštěvují se ve větším počtu. Chodí s příznaky covidu do práce. Nejdou na test nebo nenastoupí na karanténu. Ano, jsou tu a všichni je známe. Dokonce říkají médií, že jsou hrdí na to, že protestují proti systému a média jim dávají prostor. Ve stejných médiích, kde každý den vychází, jaké je situace v našich nemocnicích a na jipkách. Umírají lidi. Mladí lidi. Teď jsem mluvil s panem Frolíkem z Linetu. Taky v jeho firmě někteří nevěřili. A když zemřeli 55 kolegové, tak uvěřili. A tyto lidi, kteří nedodržují, my je známe všichni přece, jsou bezohlední a v důsledku zlí, provokují, anebo se prostě nudí. Případně jim jde jenom o kšeft, nebo být vidět. Tohle známe už z první vlny, kdy naše média dávali prostor x údajným pseudoepidemiologům, kteří si na tom slušně ulítli a říkali naprosté nesmysly. Takže vzhledem k tomu, že jde o záchranu lidských životů, tak nám v prosazování těchto opatření pomůže policie a 5000 vojáků armády České republiky. My musíme skutečně se dostat do situace, že policie musí vymáhat u těch, kteří to nedodržují striktně. Nechápu, proč Senát nechtěl navýšení pokuty. Aby jsme mohli dát pokutu těm majitelům, kteří porušují. A chtěli jsme to změnit, ale Senát nám nepodpořil. Ani opozice. Takže dali jsme tu společně za první vlny. A já jsem se připravoval do Primy a znovu jsem si všechno přečetl, co se stalo za ten rok, co jsme spolu prožili. A my vlastně jedeme od února neustále. Jedeme stále, jedeme naplno a děláme všechno proto, aby jsme to zvládli. Nejde o žádné volby, ty nesmysly, krajské volby, prosím vás. Skutečně věřte mi, že dělám všechno proto, aby vás ochránil s kolegy. Nejde mi o politiku. Nejde. Takže za první vlny jsme ukázali neuvěřitelnou odvahu a hlavně solidaritu a disciplínu. A teď vás o ní žádám na 3 týdny. Za první vlny jsme se vystrašili, když jsme viděli Bergamo. Umírali lidi na chodbách. A pokud teď nepůjdeme do lockdownu, tak tady budeme mít naše české Bergamo. A toho jsme se strašně báli. 3 týdny. A pokud to dokážeme, můžeme už možná před nebo po Velikonocích uvažovat o rozvolnění. A samozřejmě návrat dětí do škol. To je priorita. Naše děti. A potom obchody a služby. A samozřejmě děláme všechno pro to, aby jsme se naočkovali co nejdříve. V dubnu otevřeme velkokapacitní centrum v Praze. 10 000 lidí denně. A celkem kapacita 120 000 denně v celé České republice. Zatím jsme dostali 877 000 vakcín od Pfizer-BioNTechu, Moderny, Astra. A v této chvíli do včera jsme naočkovali 650 000 lidí. A není pravda, že bychom neočkovali. Očkujeme. Od včera se registrují na AstraZeneca učitele. Ano, není pravda, že by něco leželo skladem. Není potřeba nic rozvážet a zase dělat nějaké politické gesta. My děláme samozřejmě všechno proto, aby jsme zjistili,